Pojďme se podívat na to, co budeme potřebovat k našemu triku. Jako první budeme potřebovat víčko od zavařovačky, a dále jak jinak než Joffy Snack. My jsme vybrali kuřecí s jahodou, to mají holky nejradši a jdeme na to. Tak mozky otevřeme a samozřejmě nesmí chybět ochutnávka, protože bez toho by to nešlo. Takže Lilinka nám tady ochutnala, říká, že prej by to šlo. A teď už můžeme pokračovat. Pamlsky si dáme na menší kousky. Já jsem většinu z nich rozpůlila, některé kousky i takhle rozčtvrtila. Konkrétně kuřecí snacky s jahodou tak jdou krásně lámat. Já to teda někdy i krájím, aby to bylo trošku rovnoměrný, ale stejně jim to je vlastně úplně jedno. Jako první naučíme pejska podávat tlapičku. Nejlepší je to prvně naučit na jednu a až budete mít cvik dotažený až do konce s jednou tlapkou, tak začít se druhou, aby si to pejsek potom zbytečně nemotal. Takže prvně podávat tlapku do ruky, jak můžete vidět Lilinku na videu. Tak a když už tohle pejsek zvládá, vezmeme si víčko, necháme si ho v ruce a s pejskem děláme stále podávání tlapky s tím, že uslyší to klapání do víčka. Hlavně pejska nezapomeňte po celou dobu trénování chválit, protože to je přece to nejvíc. A samozřejmě odměňovat pamlskama. Tak a teď pojďme pokročit o kousek dál. Teď budeme s pejskem dělat to stejné, co jsme dělali v sedě, ale v leže. Takže ho necháme takhle pokládat tlapku na víčko. Pokud by to pejsek nezvládal s víčkem, klidně zkuste prvně variantu pouze s rukou bez víčka. Ale většině pejskům to nedělá problém. Jakmile si to pejsek zafixuje, začneme víčko dávat čím dál blíže k zemi, až se dostaneme s víčkem úplně na zem. Jakmile s tím pejsek bude v pohodě, tak můžete přidávat povel, který budete mít na křížení téhle tlapičky, kterou trénujete. Například já mám povel kříž. Jaký si dáte vy, je ale úplně na vás. A hlavně si vyberte takový, jaký se bude vám dobře pamatovat. Jak můžete vidět, tak třeba teď Lilina zvedla tlapku sama od sebe. Je to tím, že je to metoda shaping, kdy pes si vlastně vymýšlí sám, jak se dostane k tomuhle cílu, a díky téhle metodě zvané shaping se pes nejlépe učí a taky si nejlépe pamatuje to, co vlastně dělá. Jakmile pejsek zvládá i předchozí krok, tak přibližujeme víčko pomale blíže ke druhé tlapičce. Pokud pejsek zvládá i tenhle krok, tak můžeme dávat víčko až za tlapičku. Pokud to však zvládne váš pejsek, můžete víčko i takhle pokládat o tu druhou tlapičku, aby se naučil, že tam vlastně ne vždycky patří vaše ruka.
Dále taky nesmíme zapomenout na to, aby pejsek uměl dávat tlapičku zpátky. Takže naučíme dávat přes tlapičku, ale potom takhle zpátky na druhou stranu. Na tohle já mám povel zpět, ale jaký si vydáte povel je samozřejmě zase pouze na vás. A aby to nebyla jenom ta bordera, tak jsem vzala i Andy a potrénovala si tenhle trik s ní. Tenhle trik neuměla ani jedna z holek. Andy ten trik se mnou už kdysi dávno trošku začala, ale ještě jsme ho nedodělali, takže tohle byla i pro nás skvělá příležitost. Kdo se ve světě psíčku ještě třeba moc nevyzná, tak Andy je australský ovčák. Tak ale začínáme samozřejmě úplně od nuly. Takže jako první zase podávání packy, potom jdeme na podávání s víčkem. Další krok bude samozřejmě stejný jako s hladinou. Prvně je dávání packy na ruku s víčkem, jen v leže, a potom postupně přibližujeme k zemi víčko. Víčko potom zase opíráme o druhou nohu, anebo ho tam můžeme i položit, nechat, aby si pejsek zvykal, že tam naše ruka zase nemusí být vždycky. Jakmile pejsek tohle všechno už zvládá, můžeme pomale a postupně odbourávat malý target nebo víčko. Potom už jenom upevňujeme práci bez víčka, a když to nejde, radši se vraťme o krok zpět a ještě to pořádně potrénujeme s víčkem, protože lepší nic nezanedbat, než si to potom zbytečně kazit. Teď už se s vámi jenom rozloučíme a přejeme všem hodně štěstí v trénování. Andy ještě jenom ukáže, jaký ty super mozky to byly, a můžete nás začít sledovat na Instagramu Team Dogsy a Jofi Krmiva.